Dobrý den, jmenuji se Igor Sláninka a jsem plastický chirurg na Premier Clinic. Již přes 10 let se věnuji všeobecné a plastické chirurgii. Líbí se mi, že plastická chirurgie je velmi kreativní a dynamický obor. Jedná se o velmi jemnou a precizní práci. Nejraději provádím operace prsou, jelikož je zde i hned vidět požadovaný výsledek. Klientky jsou po operaci šťastné, krásná prsa si přáli celý život. Rád provádím liposukci, lipotransfer nebo abdominoplastiku. Krása je relativní pojem. Jako lékař jsem spokojen, když odcházející pacient je spokojen a cítí se krásný.